Vážení diváci, vítejte po týdnu u glosování. To je takový přátelský pošťuchování, škádlení. Ale za poslední týden se nám toho stalo tolik ošklivýho, že teď budeme muset být mnohem vážnější. Až tě potkám, tak ti naflákám. Ty už si toho vlize dost. Já se to zjistím, kde bydlíš. Ty to víš, že na tebe mám pivku. Začínáme o patroníž ve druhé lize, kde Petru Radovi, trenéru Dukly, takhle pěkně ujeli nervy. S oblibou říkává, že už to nějak doklepe. Má na mysli ty emoce a to, že to s ním musíme vydržet, ale dost často zapomíná dodávat, že společně s ním to zřejmě doklepou i jiní lidi. Gratuluji Hradci k výhře. Takovou míru rasismu jsem ale na stadionu dlouho nezažil. Nadávky typu nekřeč, moude, běší z banány. Ostudný. Potřebuje snad tohleto, nějaký komentář. Tohle si zapíšu do deníčku, abych na to nezapomněl. Milý deníčku, dneska jsem dal hat-trick Slovácku, vyhráli jsme 4-2. Moment. V notesu každého klokana by tahle ta věta byla málo. Takže pište si. Bohemka je stále čtvrtá a po víkendu má dokonce nejlepší venkovní bilanci v celé soutěži. Respekt Bohemce. Přišel po složité sezóně ve Španělsku, neabsolvoval s námi velkou část přípravy. Často se spolu bavíme, jsem přesvědčený, že půjde nahoru. Na druhou stranu Brian Priske přichází z prostředí, který je výrazně orientovaný na datovou analýzu. Tak jak potom se může uchylovat k takovým větám? Věřím, doufám, to přece nepatří do slovníčku žádného analytika. Ale žádný. U Jakuba Jankta platí všechny varovné signály. Nedělat ho. A to by bylo všechno. Pro příští týden si přejme méně rasismu, ideálně vůbec žádnej, méně flákanců a Baník ať má šťastnou ruku při volbě náhrady za Pavla Vrbu.